Jo, tu mobtrapku bychom mohli udělat. No, jako teďka? No Paciku, jasně, tak proč rozbij ten led za tebou. To rozporcujeme do několik dílů, že jo? Co? Kolik mám místa na disku? To mi taky trošku taky zajímá. Taky to zkontroluju? Dobrý, 16 giga, to je tak ještě na 3 čtvrtě hodiny. Ne. Ty pokud čím nahráváš? DXtery? Aha, já Fraps. Trapadu. Fraps je prd. Já mám ještě 300 giga. Celý DXtory, že jo? DXtory forever. Jo, přesně, to je nejlepší. Fraps. Mně se líbí ty oddělený zvukový stopy. Jo, to je na tom, to je na tom super. A třeba to, že Fraps ti zalokuje FPSka i hry, když já teďka hraju Minecraft na 100 FPS a video má furt 30, že jo? Právě, to je úplně úžasný. Tak, já přemyslím, prosím, odevzdejte kablestouny. Já mám pusté. Jo, ty, vlastně my chceme dělat i na pavouky, že jo? Ideálně, jo. Tu mám v trapku. Tak, komu mám odevzdat kablestouny? Endymu. Ne, Endymu. Počkej. A co ty děláš, děláte Endy? Děkuji. Teďka přestavím tady tu studánku, udělám ji někde jinde, protože tady se fakt nehodí. Jasný. Celkově by to tady všechno chtělo dát trošku dál. No, udělejte nějakou velkou plochu a na to všechno rozmístíme. Udělám potom základnu ještě na to, no. Já jdu kopat. Jsme měli. Na farmu. Já tam udělám ještě taky menší vychytávky. K těm... Počky. Lidi, teď to můžeš jenom držet. A jo, dík. Crafting? Jo. Dík. Tak dobrý, je to všude. Já jdu tady. Myslím, že mě teďka i víc patrový, takže nás tady může být třeba 8, že jo? To tam nevidím. Se mi to zdá teda vlastně efektivnější. Kukře, nevyměníme se. Že to víc padá do té lávy. Já nevidím, co tam dělají. Já taky ne. Taky je nevidím, co tam děláš. No jo, já tam vidím v F5. Nedej pryč. Jo. Ej, já to vidím, to se mám. Já něco tady čoreš kablestone. Já si to úplně užívám. Já dělám design. Tak to tady jenom sítí. Nechceš tam dát všude ty schody, Andy? Cože? Schody? Jako kdybych tam dal všude schody, tak by to pak bylo jakoby toho, že jo, zahnutý. Jak je to v uvozovkách nový. No, no počkej, já mám lepší nápad, jak to udělat. Že se všechno teďka pálí. Dobrý, už ne. Já ti to ukážu, když tak, nebo? Tak. A můžete na sebe koukat. Je, já vidím na Lily. Tak to je luxusní nová feature. Když ne, mám ji pod hlavu. Na Lily, na Kukra. Lilyka jdou se v pětku, že? Je, sorry. No a víš, co jsem, kdyby jsi dal jakoby schody, ale i sem, tak by to bylo. Tak. Už to už je nebezpečný, Andy. Toho to ne už. Počkej, já to tady ještě nějakom. No mi to nezaskládej, prosím tě, tu lávu. Najednou všichni tady pod hlavou. Bych se tady to pod zem nějak schoval. Je to dost bezpečný? Vyrostl strom? Jo. Je. Jo, tady jich je. Oh, what the fuck? Ježíš ten creeper. Počkej, tady někde je sekera, jsem tam dával dvě. A furt nechce vyrůst náš super pumpkin. No. Stala se chyba někde. To musí být voda. Nemusí, to vyroste ale i takhle. Být voda. Nevyroste, vyroste nemusí. To takhle. Tak ne, no. Jo, přesně. To je nechápavý člověk. Tak, promiň, já už se tak narodil. Kdo jsem dal tu čestku? Ty jsi nevidím. A tak jako dáme tam vodu, aby se neřeklo, tak počkejte. Kdo jsem dal ty čestky? Můžete líp dávat tam ty věci? Beru, mám kýbl, jo, než duchat. Tak nevidím na levej. Že jo, tak je to. Tak, F5. Pryč s tím. Ještě mám takovou menší vychytávku. Tak, aby nám to tady nezamrzelo. Odevzdejte prosím kabel. Zase? Jsi nějaký náročný. Jo, tady ne. Na? Máš. Čestce jak to na ně všichni plivli, jenom ten cobblestone. Andy, čestce, za mnou. Tak já jdu to, těšit stromy. To dělám já. No tak já jdu. A já si jdu na lov. Jej, ona je noc, dobrý. Hlavně si nepřived žádnýho krépera, jo. Ej, já se jdu celou to radši skoč, to radši skoč. Tak. Tak jo. Já chci nějaký jabka, aj. Jumpy, ty máš kybláš. Nemám, já jsem chal... Ježiš, já nebudu tři u sebe. Ne, netahej, když jdu. Netahil jsem. Dobře, do něj, Lily. Schodil. Je, pěkně. Dobře.
I fandění tady všichni. Ale tam je hodně skeletů. Jenom je, že následovat takhle letí dolů. Měl si ho kopnout. Kopně do přírození. Jo, kopně do přírození, běž. Dobře. Přiráž. Já se chvilku umřu. Já tě vystřídám, půjď. To je dobře. Co tě nezabije, to tě posílí. Krát. Ne. Aha, je to tam. Hoří ti tady ten crafting table. Tak to neposílilo moc teda? Ne, no. Já chci ten meč, Chci, aby to vyrostlo, Já chci barák. Já bych to chtěl. Ale to, udělám další moji profesionální farmu, která bude určitě fungovat. Aha, to známe. Já si udělám z těch cobblestoneů a začnu dělat nějaký základní shape. Takový ježek. Jo, jo, to jsem celá já. Ty Lili, nedávno jsem našel ten obrázek, jak jsem ti kreslil na tvoje narozeniny, jak jsi mi jednou říkala, že jsi měl nějakou sukni. Jak jsem tě kreslil, jak jsem si tě představoval, víš co? Já a sukně, ty já? No, ve škole, že jsi vypadala jak prý nějaká, no. Tak to muselo být, ale to jsem si vzala jenom šaty na ten, na vízo. Fackovala. Ty kobly pak dávejte nahoru do té česty, jo? Jak tady, nad váma. Kdo jsi ještě udělal wooden planky, teďka si nemůžeme udělat to? Čárkou. To jsem byl asi já. Ty, kde to je, v jaký složce? A kde máme vůbec pec? Jo, tady je. Pak si kudy natáčíš náhodou? Natáčím, jo, sorry. No, teď natáčíme skoro hodinu a půl, no tak... Tak to je dobrý, to bude. Já se jenom letmo podívám na Skype. Prosím. Že budeme mít střípunky. No. Hoď mi dva kobly nahoru. Nehodím. Tak. Já potřebuji krumpář. Já potřebuji ještě víc. A do potřebuji na krumpář. Já ti to pak splatím dvojnásobně. Jeden stačí. Tak když ti dám 22, tak mi dáš 44. Jestli mi dám to dáš dvojnásobně. Dáš mi jeden, dám ti 5, nebo 10, já nevím. Chci stack. Dáme to máš u Lily. Kde je to černá Lily? Bacha, máš se tady mě creepera, jo? Pojďte sem. Takový směrem tam. Ježiši. Odepíšu jí za chvilku. Jak tam skáče. Tam jich je. Školní rady pro Lilinku, proč pořád přijmenuval? Jééé! Sakra! Doufám, že aby nebouchnul, bacha. To chce sněhuláka. Chce to hodně vody. Ta, a tady bude další farma, jo? Pozor na to. Já spadnu dolů. Bacha, mám kyblík. Hej, spadlo se o skleta něco? Jo, mám kost. Dobře. Jo, dobrý. Hej, máš krumpáš, pacíku, zbož tady ten kobl jeden, prosím tě. Ježíš. Tak. Máte někdo kabel navíc? Potřebuji aspoň stack. Dej mi jeden, prosím. Na. Děkuju. No, není za co. Ty, Andy, ty už nemáš nic? Já už nemám nic, mám jenom jeden sapling. Já jsem se postaral o farmy teďka. Máte když tak kosti někdo? Jo, mám. Kde jsi? Mám tady. Že bych mohl zase nějaký stromy nebo něco. Ještě tady jsou dvě, na a bone mealy. Chytej. Tady. Když to tady udělat tu díru? Kosti nebudem potřebovat, že? Budem. Takže můžu udělat s tobou bone mealy. Je takhle, no jo, to. Dobrý. 13, tak já jdu zase udělat nějaký ty stromy tady skácet. Kdo jsem hodil tu vodu? Já? To je proti zombíkům, aby když poběží, tak by spadli dolů. Ty, a žádnej divný strom tady není zatím, to je dobrý. Tady něco hoří. Jde do mě Enderman. Ale krafták taky hoří, bacha na to jo, crafting table hoří. A ještě, jak máme takovou tu břízu, tak abych mohl taky, ne? Jako, aby vyrostla. Víte, jaký strom myslím? Hele, asi nechceme XPčka, co? Tak jo, jsem zpátky. Lidi. Tak jo, a teďka se musím modlit, aby nám padl sapling. Lidi. Prosím, moc prosím, prosím, Enderman. Prosím. Jo, máme sapling. Takhle rychle do česky. On má kaktus, tak to ne teda, to... A hej, on nám ukrad kaktus. Kde mám ten můj meč? Bič. Kde? Jdeme do něj. Luz prostě. Já jsem jenom říkal, jdeme do něj. Jdeme do něj prostě. No, bacha na tu kytičku, jo, tady ho, to tady má. Kde je? Já se zajdu asi udělat kakao.
školní rady pro Linku, co to zakraje? Fír. To bylo to, jak jsem ten... Každopádně tu Slávku prý už má napsanou. Aha. Tak jo, máme dva saplingy tohohle hezkého dřeva. Oh. A je tam i to tmavý? To je si taky. Není. To neviděl jsem ho teda. Tak to je smutný, ale... No, to jo. Myslím, že toho Endermana, to jo. Zabili jste ho? Zkusím nechat, jo, jak si to opadá. Jo, dobrý. Když to opadá, dá mi to víc saplingu než normálně, když to rozkopu? Ne. Ne? Podle mě ne, nevím. Zkusíme to. Mám ještě jeden, když tak. Že to se mě nejde hrát, ten Minecraft F5, to je hrozně uchylný. Tak jakože... Jde, ono by to šlo. Dvakrát F5, je to horší. Andy, co to je? Sklad. Fuj. Ne. Ježiši. Jo. Ne, jen to ne. Bohužel. A ne. Já to potom předělám. Ne, za 36 kamostom tady bylo nahoře. Oh, ne, dobrý. Ne, já si pro ní postavím domeček a pak až to předělám. Vlastně každý si stavte svůj vlastní domeček, plivejte na to ten kablestone. Já si postavím houbu a bude. Jo, ne. Dobře. Houbu? No jasně. Houbu. Tak to jsme dva. Co? Já si postavím iglu. A iglu taky není špatný. A já ten dům od krále, který dneska vydal. A já jdu stavit to. Bacha, spider. Kam mají pada? Spiderman. Hej. Hele, pumpkin. Spiderman. Pumpkin. Yeah. Hej, pojďte udělat farmu. Pojďte udělat farmu na ty, na... Nechte na to, Andy, nešmatlej mi na to. Hoří, hoří, hoří. Nechte tam ty torčky. Hoří. Pojďte ty, udělat to. Tak já to udělat sám. Počkáme si ještě na melony. Ne, udělte do toho, že jo, farmu na ty, na sníh. Já udělám, tak vám jde ten pumpkin. No tam je v čestě. Tam tu čestu prosím vás už nepoužijete, tady máme nový česty, jo? Jo. Tak tady to, tak jedna bude asi jenom na kobl, ne? Ne, tam bude, tam hlavně nechte jeden ten blok té trávy. A když tak to můžete rozšířit. Jo, tak tam jsou tři jako, ty bloky lávy. Bylo teda ne lávy, trávy. Dobrý. Jo, trávy říkáš. Jedna kobl. Ano, právě. Paciku, ty jsi duňař. Jako Tomis. Jako Tomis. Dovej se na to nebude dívat. Tak doufám, že ne. Mně se to nelíbí, jak jste udělal ten portál. Tak a máme ještě... Máme to nějak rozstřízený? Ne. Dalej, tak si vem diamantový krumpáč, jdi si to sama. Tak mi ho dej. Nebo radši ne. Jsi schopný, ale malou. Je, vidíte? Mé plány vyšly. Ne, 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 udělej to semínka! Tak jo, tři zbyly. Já si samozřejmě, že si tady všecko vyžereš. Jej, hoří to tady. Problém. Jo, problém. No tak, co vyřeš? No, vítám Huvuláka, máme nového člena. Super. Já ho jdu zabít. Kde je? Tamhle. Ale být. Nebylo by jako lepší dát na semínka. To není taková ta farma, víš jako myslím. Asi nevíš, co udělal takhle. Jo no. Počkej. A pak kolik to můžeš těžit? No jo, až a tak. Počkej. Nechcete to tak trošku už ukončit? Proč? Ne. Jako mohli bysme, no. Dobře, tak jako. Mně totiž píše celkem dost lidí. Počkej, on tam nezavřít, že jo, když ho tam dobře na to. Co to mi za komín, pane bože, co mi nelíbí. No trapka. Ne, ne, no právě, teď zales, odles. Tak jo. Chodem, trapku stavím já, jo. Ne. Do to jsem dal. Jo? Nebo tak ho zavřeme tady, no dobré. Je, jablíčko. Lily. Ano. Okay. Nic nemáš. Ne, ne, jsi ty melouny. No já jsem se udělal ten semínka. Dobrý, ještě že tak. Počkej. No a teď by to mělo jít. Dávajte si furt bacha na ty semínka. Protože teďka tady někdo udělal sněhuláka, místo toho aby udělal semínka. Nej, na co sněhuláka, k čemu nám teďka bude? Na sníh. No k čemu tě sníh. Můžeme se s ním rozprávat. Bloky. Bloky, že jo. No tak jako tam bloku z toho? To je hrozně rychlý, se to koukni. To je lepší než kabel. Je to hezčí, no právě.
No, tak zatopí ti někdo lávu a máš po tým, ne? No, ne, toho se nedostává. Zajímavý. O, jabko. Ten, to zkusím v reálu. Ten vlastně, že nedostává, ale... Jo, kdo vezmeš lávu v reálu? Že takhle nejlepší Andy. Nevím, si koupím ve Zvermexu někde. Aha. Dobře, no. Třeba. Co to tady je, to je mobtrapka? Mě nebaví toho. No, bude no, potom. Tam budou padat takhle. Můžeš jít ze sněhu, jestli chceš, toho sněhu bude fakt taká habaděj. Jo, ze sněhu to bude lepší, to je pravda. Tak já hodu těžit. Tak jo. No, už bychom fakt mohli, už bychom fakt mohli asi ukončit ten díl, no. Asi jo. Tak mám to. Ale to rozložíme do několik dílů, ne? To rozložíme, no. Já si nepotřebuji nějaký závěr, že jo. To nebudem dělat do konce Skyblock. Až na konci, že? To nebude, to až na konci až úplně dohrám celý Skyblock. Počíte, že bude Skyblock jakoby v jednom videu, jo? Já si to udělám tak, že si ten Skyblock rozložím prostě na 15-minutový videa. Jo, ne. Celý. To to vydá prostě, nevím, každý den třeba. Dokonce 20. A přece nevydám jeden hodinový díl, že jo? To by byl nesmysl. No jasný, jo. Jo, to už konečně budu vydat videa každý den. A chce to... No právě. A najednou za týden. A chce to, aby každý, aby se to všichni uploadili v jeden den. Právě, tak se domluvíme na nějakou hodinu, na nějaký čas, přesně. To bude problém. Abych to spíš ale uploadoval obden, protože na herních kterých česky to potom bude problém. Navíc, chápeš, kdyby každý prostě, takhle nás je pět, a kdyby třeba jenom tři z nás měl někdo v odběrech, tak prostě to bude pro ně něco neskutečného, protože všichni to bude problém. Všichni se na to bude ulili, že jo? Nevím, mě ne, já ty přetěším. Tak ať to vydá každý, jak chce. To ne, to je zase na nic. Já bych to vydával, ale ne každý den, že jo? No však to je jasný, každý druhý den. Každý druhý den, ok, domluveno. No podle toho, jak se domluvíme. To by se ale mělo vypočít za kamerou. 10 hodin odpoledne. Mhm, jasně. Dopoledne teda. 10 hodin odpoledne. Dopoledne, odpoledne. Ne, to normálně ve 3 odpoledne, přes normální dny a třeba o víkendu v 9.50. Víš, tak si to nahrajete, pak to nás zveřejníte, že jo, to je v pohodě. Ale hele, koukou. Tak kolika ti minutový to dáme? 20 minut každý díl, aby jsme to měli stejně všichni. Tak já tam mám chvilku, ale díru, že jo? V tom jednom. No, tak prostě... Zemři. Zaplníš třeba obrázek. Kde jsou milouny? Obrázek. celý díl tam bude obrázek. Kde jsou ty milouny? A jen nemá někdo ještě jeden pumpkin, abych udělal dvojitou tu farmu, aspoň. Tak jakože... Ne, znám tady zásoby. Pojďte si dát koulovanou. Už jen... Paciku? Ne, počkej, já teďka dělám to. Ty hele, jako já už mám jenom 13 GB volný. Nemeč. Ti to jdu krást. Pozor. Abych nezabil sněhuláka. No to ne, radši. Že do mě bouchneš a vyskočím, že jo? Tak jo, ale máme to tady docela hodně udělaný. Jo no. Když škoda, že mám tady tak vydaný ten portál, no. No, pací. Kdo tam dál? Pací. To už nerozkopeš, prostě to už tady bude na furt. Ne, já jsem jenom rozkopala jako rukou ten, takže v pohle. No jo, ale padlo to ti snad. Nějak, to bylo to, jak jsem začínala s Minecraftem. Jasně, padlo ti snad. Lili, takže teďka bude 4 díly těžit obsidian jeden. Ale jakože vidíš, já jsem to. Bavit. Pak jsem se na ty další vykašlala, až přestěhovala jsem se. Já bych to klidně vydržel, koukat se na to, jak usilím kopy obsidian. Ani v timelapse by mi to moc nebavilo, jako. Lili. Hej, hoří tady strop. Už ne. A. Nestopnem to už? No já, jako jo, tak Andy. Nechci no, to už stopnout? Ty jsi to začal, tak to ukončíš. A to nevím konec. No to stopneme já. To... A já to jeden, druhý a pak můžu znova. No, třeba. Ale na to budu zítra. Ne, v pondělí. Vydávat to budeš až v pondělí? Tak jako, já se nechci renderovat normálně jako přes víkend. No, já taky asi, hele, v pondělí. Tak to já ne. Takže to vydáme v pondělí odpoledne. Já ne. V pondělí odpoledne, jo. Takže... Takže tenhle díl vidíte tak v pátek. No, tak za měsíc. Za 14 dní. Za měsíc. Takže... Tak to ukončíme, jo? Takže pauza za 3, 2, 1, stop.